V jednom z minulých pořadů jsme mluvili o Španělsku, o sherry, čili jsme se dotkli fortifikovaných vín a zapomněli jsme, nebo lépe řečeno, krátké spojení vede k Portugalsku a jeho portskému. Ale v Portugalsku samozřejmě není jenom portské, nicméně začněme u něho. Portugalsko z hlediska vinařského je opravdu domovem dvou velkých fortifikovaných vín. Oba ty druhy jsou vína slavná a to jedno je, jak jsme již zmiňovali, portské víno, které se vyrábí v městě Porto a jeho okolí, ale réva na jeho výrobu roste na severu Portugalska v oblasti řeky Douro, která přitéká z východu, tedy ze Španělska. To druhé víno je madeirské, je to rovněž fortifikované víno, je to ale víno, které se nevyrábí na kontinentu, ale vyrábí se na ostrově Madeira, jak již název napovídá. A je to víno rovněž dolihované, fortifikované, ale vyráběné trošičku jinou cestou, trošičku jinou metodou. A také historie říká, že vznik obou těchto vín byl rozdílný, i když v jistém slova smyslu podobný. Vznikla obě podle pověsti víceméně náhodou. Portská tím, že s dolihováním se mělo zabránit kažení vína, kdežto madeirská údajně vznikla tím, jak námořníci přepravovali vína v bečkách na lodi a křižovali rovník, tak vlastně to víno upekli a zjistili, že to pečené víno je dobré a že také snese poměrně drsné zacházení a tak údajně vzniklo madeirské víno. Ale jak jste správně řekl, Portugalsko to nejsou jenom tyhle ty dvě slavné značky dolihovaných vín. Vyrábí se tam celá řada vín jiných, řekl bych tradičních, zejména teda tichých vín, a to jak červených, tak bílých. Velmi slavným vínem portugalské provenience je Vinho Verde, což teda v překladu znamená zelené víno, ale ono nemusí být zelené a taky nebývá. Portugalsko, zejména jeho vnitrozemí, je opravdu velmi kamenité a velmi přehřáté slunečními paprsky, takže tamní vína zpravidla postrádají kyselinu. Aby tu kyselinu do vína výrobci nějakým způsobem dostali, tak to víno sklízejí mladé, ještě tedy zelené, kde má tedy vyšší obsah kyseliny a z toho pak vzniká tohleto zajímavé Vinho Verde, které ovšem může mít jak bílou barvu nebo světlou barvu, tak má i červenou variantu. Tohleto víno je velmi populární právě pro ty horké dny, má takovou perličku, dá se pít opravdu v poměrně velkých množstvích, protože tím, že je sklizeno mladé, má nižší obsah cukru, tím pádem i při vykvašení vznikne méně alkoholu, takže to víno se opravdu v těch horkých dnech dá velice dobře konzumovat a velice dobře se s ním osvěžíte. Jinak Portugalci vyrábějí bílá i červená vína, jejich kvalita jde velmi nahoru. Musím říct, že Portugalsko je jedna ze zemí, které jsem poznal, kterým velice a velice prospělo přistoupení do Evropské unie. Já jsem měl příležitost tam vlastně být v rozmezí 10 let a ty změny, které tam nastaly, jsou opravdu neuvěřitelné, neuvěřitelného rozsahu. Vznikly dálnice, mosty, školy. Zkrátka je vidět, že ta infrastruktura se velice rychle rozvíjí a ta země jde celkově nahoru, i pokud jde například o hrubý domácí produkt na hlavu, ale to je téma, které patří do jiného pořadu a na jinou stanici. Vína, která se zde vyrábějí, kdysi nebyla příliš kvalitní, ale právě po vstupu do Evropské unie, otevření trhu, samozřejmě i portugalští vinaři museli přistoupit na určité nové metody, používání moderních technologií, ale na Portugalsku je zajímavé to, nebo mě to aspoň zaujalo, že vedle těch moderních postupů, moderních technologií, stále existují a jsou velice živé staré způsoby pěstování, staré způsoby zpracovávání vína. Zkrátka chci říct, že ta tradice je tam velice silně zastoupená a dokonce bych řekl, že to je jeden z výrazných rysů Portugalců, že zkrátka dobře tu tradici nejen uznávají, ale že jí taková ta tendence k univerzálnosti, k povrchnosti, že jí zatím nepřeválcovala, doufujeme, že ani nepřeválcuje. Mimochodem je třeba říct, že Arabové v době, kdy okupovali jižní Španělsko a větší část Portugalska, že existují doklady o tom, že ta okupace v uvozovkách byla velmi tolerantní a velmi mírumilovná a že se jim Portugalcům zřejmě nedařilo zas tak úplně nejhůř. Nicméně potom po křižáckých výpravách, po takovém tom vzepětí křesťanské víry, došlo k tomu, a to je ta slavná bitva u Ceuty, kde Španělé a konec konců i Portugalci vytlačili Araby z kontinentální Evropy.
Možná dnes, když se na to díváme střízlivýma očima, bychom řekli, že to je trošku až škoda, protože tehdejší arabská civilizace byla skutečně vrcholem toho, co tehdy na země kouli, snad s výjimkou Číny, existovalo. A s troškou nadsázky musím říct, že to takzvané osvobození, ta rekonkvista, to znovudobytí těch území, že bylo trošinku v dané době krokem zpátky v tom civilizačním slova smyslu. Protože vezmeme si Alhambru, kterou tehdy Arabové postavili, což je dodneška perla a skvost, a to tehdejší naši předkové evropští nedokázali. Zase k tomu vedla ještě předlouhá a vývojová cesta. Mám za to, že to, co se tady, pane Hurníku, snažíme vysvětlovat už téměř dva roky, totiž tu úzkou vnitřní vazbu, tu úzkou vnitřní souvislost krajiny, lidí, kultury, že to v tom Portugalsku je nesmírně zřetelně vidět. Pane Mistříku, já jsem si dovolil do dnešního pořadu pozvat kolegyni, která se sice nezabývá vínem, je to marketingová PR manažerka Vltavy, ale 3 roky žila v Portu a z toho, že se jmenuje Eva da Silva Melo, vyplývá, že tam zakotvila velmi hluboce. Dobrý den, já vás vítám. Vy jste žila v Portu, říkala jste asi 3 roky? Žila jsem v Portu 3 roky, v podstatě v části, která se jmenuje Ribeira, což je přímo naproti čtvrti, která se jmenuje Gaia, kde jsou doky, kde se připravuje portské víno. Ano, Vila Nova de Gaia, ale vy tvrdíte, že Porto nemá s portským vínem téměř nic společného. Jak to myslíte? No, protože právě to centrum portského vína je ta Vila Nova de Gaia, což už je nezávislé město, dal by se říct, a není to Porto. Takže vlastně Porto se hřeje svou slávou na malém předměstí Vila Nova de Gaia, je to tak? Přesně tak, a do té Vila Nova de Gaia se jde přes most, který naprosto odděluje to Porto. A jestli pak víte, kdo ten most konstruoval? Ne, to není od Eiffela, tenhle most. Ten není? Ne, to není. Ale po tom druhém se taky můžete dostat na tu druhou stranu. Určitě, ale ten v podstatě vede jakoby nahoru do toho města a ta Vila Nova de Gaia je přímo u Doura, což je řeka, která se vlévá v Portu do oceánu. A má to svoje kouzlo, protože je to přímo ústí té řeky. A vy jste byla v Portu z důvodu vinařských nebo nevinařských? No, ze začátku určitě z důvodu vinařských a posléze z důvodu i jiných, kvůli kouzlu vůbec z té země, protože tam způsob života je naprosto odlišný od způsobu života tady a mě to nějakým způsobem imponovalo a přišlo mě to zajímavý vůbec pro můj životní posun. Portugalci mě říkali, že ti, kteří měli zkušenost s českým prostředím, že portugalština je skoro stejně těžká jako čeština. No, já myslím, že čeština je mnohem složitější, protože má 7 pádů, portugalština nemá. Co se týče výslovnosti, tak je určitě složitější než španělština a myslím si, že čeština je mnohem složitější. Tak dobře, ale pojďme zpátky k tomu vínu. Vy jste určitě vyrazila také na sever do oblasti, kde se rodí ta réva, z které pak se portské víno vyrábí. Myslíte, jakoby po Horní směr... Douro, myslím. Horní Douro, tam je to překrásné. Dokonce jsem i uvažovala o tom, teda teď nevím, jestli to vám tady říkat, že založím cestovní kancelář, která bude protože tam vozit, lidi, vozit lidi, protože tam je to tak, že tam jsou takzvané kinty. Což jsou domy, kde oni si to víno i sami připravují. Připravují si tam své domácí sýry a chleba. A myslím si, že je to pro třeba Čechy velice zajímavá oblast, možná mnohem ještě zajímavější než třeba oceán, protože má to svoje kouzlo. S vámi souhlasím, já jsem tam párkrát byl a skutečně mi to velmi přirostlo. Ty poměrně příkré svahy, na kterých se ta réva pěstuje, vlastně tam jsou stovky a možná tisíce těch drobných pěstitelů, že, kteří víno pěstují, sklízejí a pak ho prodávají do těch větších družstev nebo do těch větších podniků. Zažila jste tam taky takové ty lidové slavnosti, šlapání vína a zpěvu písní? To se dělá vlastně, když je takzvané víno novo, ne? Když začíná něco u nás, jako je burčák a je to velká oslava pro ně. Jí se u toho pečený kaštany, jestli jste to teda takhle zažil. Zažil, ano. Plus se pije aquardente, když ještě není víno, hotovo. Všem to doporučuji, je to úžasný. A vůbec ta plavba po tom Douru je strašně zajímavá. A pojďme zpátky k tomu portskému. Předpokládám, že jste se zajímala o portské, že jste ochutnávala různé druhy portského, ať už ruby, tóny, ročníkové portské. Co říkáte portskému vínu? Tak já mám raději suší portské, takže třeba bílé portské. Taky ho pijete s tonikem a ne, bez toniku, ale pro já nemám moc ráda sladká vína.
Já jsem spíš příznivce jakoby suších vín. Takže pro mě portské je zajímavé třeba jenom jako aperitiv nebo po obědě, že bych jakoby poštěstilo se vám pít někdy nějaké vzácné ročníkové 30-40 leté portské. Poštěstilo se mi to jednou, ale teď si přesně nevybavuji značku. Vím, že to bylo v domě na těch Azorských ostrovech, kde jsem pobývala, tak tam jakoby se na tom zakládali, že to portské tam měli, ale nevím. Značku. Dobře, ale pojďme zpátky k portugalskému vínu z pevniny. Jistě jste ochutnala i Vinho Verde. No, tak to je moje nejoblíbenější v podstatě. Pijete ho v obou barevných variantách, nebo jenom dáváte přednost tomu červenému? Ne, já ho piju v bílé. Obzvláště. Ale existuje, jak jsem se dočetl, dokonce se víc vyrábí toho červeného, než toho bílého. Zkuste ho našim posluchačům trošku popsat, protože ne každý ho v Čechách asi zná. Pro mě je ono nejchutnější v tom, že já třeba ráda piju Střik. Já vím, že jakoby ta voda, když se přidává do toho vína, že to je poškozování toho vína. Takže to Vinho Verde je naprosto přesná chuť, kterou já třeba hledám v tom Střiku. A mě naprosto vyhovuje. Mě třeba i jako bylo blízké v tom, že v takzvaných taškách, což jsou takové jakoby, nedá se říct jako čtyřky, ale jsou to prostě restaurace, které jsou dělány domácím způsobem, že majitelé té restaurace mají vedle televizi a přímo ta žena vaří přímo doma jakoby, a hostí přímo doma. Tak tohle Vinho Verde oni mají v pípách, takže se ho stáčí a mají ho domácí, což ještě navíc jakoby pro mě umocňovalo to kouzlo z těch tašek. Že to mluvíte, vzpomínám se na to, jak jsem myslím, že to bylo v Coimbře, byl v takové malilinké domácí restauraci a strašně mě zarazilo to, že vůbec v Evropské unii je něco takového možného, protože tam byla kuchyňka, sporáček a vedle toho dveře na záchod, jeden nebo dva stolečky a tam se podávaly pečené nebo smažené ryby, ale bylo to skvělé, ale spíš mě zarazilo to, že je něco takového ještě z hygienických hledisek možné. No bohužel, oni jako potom teď tvrdě jdou a já myslím, že do 2 let to zmizí. To zmizí. A je to kouzlo, který je prostě existuje už snad jenom tam. A opravdu to stojí za to do těch tašek zajít. Zkoušela jste Mateus růžové portugalské víno? Mateus. Mateus. Ty konečně mi někdo poučí, jak se má portugalské vás taky někdo poučil. No. To je vlastně velmi klasické víno, které tam Portugalci jako hodně často pijí. Určitě. A z klasických červených vín, třeba dejme tomu z DAO. Já si teď vůbec nevybavuji jakoby jednotlivý značky, právě proto jsem chtěla jakoby nějakým způsobem se nad tím zamyslet a teď jsem do toho vpadla, ale jako DAO je úžasná, ale teď si vůbec nevybavím ani další jiný a už to je třeba 3 roky. A ne, není třeba si nic vybavovat, nám jde spíš o ty vaše osobní zážitky, o ten prožitek, který jste tam načerpala za ty 3 roky. Já musím říct, že trošku s vámi souhlasím, když jste mluvila o klasickém portském víně. Já jsem tam jeden můj pobyt věnoval poznávání klasických portských a degustacím a týden jsem ochutnával jenom portské. Já musím říct, že to bylo teda opravdu očistec a že jsem každou noc jsem jel nebo běžel do přístavu, kde jsem si dával ta nejkyselější bílá vína, abych ze sebe trošku tu sladkost, kterou jsem měl v ústech a v hlavě a všude, abych to ze sebe dostal. Ale na druhou stranu musím říct, že když jsem se vrátil domů, tak po určité době jakoby mi spadla opona a začal jsem opravdu rozeznávat ta vína ročníková od těch ostatních, ta kolieita, doufám, že to vyslovuju správně. Myslím ty, co se jednou nebo kolikrát, 3krát nebo 4krát za 10 let se smí, že označit jako. To je vyhlášená zóna, to Alentejo, že v podstatě. Jaká vína se dělají tady na jihu v tom Alentejo? Já nevím, jakým způsobem, já nejsem odborník na vína, ale pokud teda člověk navštíví tu krajinu, tak nějakým způsobem, já myslím, že vždycky ta krajina odpovídá tomu, co je jakoby v tom vínu. A to Alentejo je vyprahlá země, je to vnitrozemí, takže jsou tam teploty kolem 40 stupňů. Lidé odchází z toho Alentejo, takže je tam spousta opuštěných vesnic, protože na žití je to velmi náročné. No a ti, kteří tam přečkají, tak to jsou ti, kteří to víno dělají. A ty podmínky jsou strašně těžké. Říká se, že tam jsou 3 způsoby rychlosti, pomalá, pomalejší a ještě pomalejší. Takže asi tím způsobem to víno nějak to v sobě má, je to asi hodně. Já mám ráda v těch vínech portugalských, že mají jakoby to tělo, že to korpo, což znamená, že jsou plný a zrovna v těchto vínech ta plnost, hustota určitě je. Jsem vám strašně vděčný za to, že jste spontánně řekla a vyjádřila to, co my se tady s panem Horníkem snažíme už 2 roky přesvědčovat o tom naše posluchače, totiž, že to víno vždycky odpovídá té krajině a těm lidem, kteří v té krajině žijí. Takže to jste nám bez jaky potvrdila.
My jsme se tady bavili také o tom, že Portugalsko je domovem dvou slavných fortifikovaných vín. O portském už jsme mluvili, to druhé je Madeira. Máte zkušenost s madeirským vínem? Mám takovou historku, protože já jsem pobývala na Azorských ostrovech, které jsou vedle Madeiry. A říká se, že víno z Madeiry, ale to je taková klasika, která ukazuje jenom na jakoby mentalitu těch ostrovních lidí, že víno z Madeiry podporuje bláznivost. Což samozřejmě je jenom nějaká pověra. Ale je v tom jakoby cítit ta řevnivost mezi těmi ostrovy. Takže víno z Madeiry já jsem třeba zkoušela, ale bylo mě jakoby doporučováno, abych to víno nepila. Tak stejně jako existují vína z ostrova Korpo, ale jako nemůžu. Takže vy jste tam vlastně byla jakoby v žoldu Azořanu. Azořané vám doporučili nepít madeirská, protože to je víno, které podporuje bláznivost. Musím říct, že já sama, že bych si šla koupit víno z Madeiry, tak asi ne, jako bohužel spíš jsem jako přijímala to, co mě bylo doporučováno, jo. Takže já třeba jako za sebe mám hodně ráda portugalská vína. To klasická Madeira, portugalská tichá vína. Dobře, nepochybně jste během těch 3 let měla příležitost navštívit různé ty hospůdky, vinárničky. Jaká je tam atmosféra? Jaký pocit jste si tam odsaď odnesla? Ostatně, jistě jste tam někde narazila na Fado? Tak samozřejmě, Fado je všudy přítomno, teda hlavně v Coimbře a v Lisabonu. V Portu už tolik ne, protože Porto je i svým jakoby spiritem naprosto odlišné od Lisabonu. Je mnohem temnější, mnohem černější a jakoby nějaká melancholie nebo to saudáde, co je v tom Fádu, to tam není zas tolik přítomno. Ta atmosféra je úžasná, jako já sama, jestli se budu do Portugalska vracet, tak se budu vracet jenom kvůli tomuhle. A samozřejmě také kvůli oceánu, ale tohle by stálo za zpracování vůbec jejich přístup k jídlu. K tomu je to pro ně svátek, že oni se sejdou a mají několik chodů, kdy se baví jenom o tom jídle a neřeší se žádný problémy, ať už pracovní nebo vztahové. Jaký jsou Portugalci? Jsou citliví nebo jsou tvrdí? Jaký? Já myslím, že jsou hodně podobní nám Čechům. Zaprvé ten rozměr té země je podobný. A určitě tam hraje roli oceán, který jim dodává nějakým způsobem prostor. A většina těch Portugalců žijí na pobřeží, takže s tím oceánem jsou neustále kontaktováni. A určitě nejsou tak otevření jako Španělé, nejsou tolik komunikativní, takže člověk k němu musí dlouho nějakým způsobem hledat cestu. Myslím si, že spousta lidí u nás se myslí, že jsou stejně temperamentní jako Španělé, tak to také v žádném případě. Jsou mnohem víc melancholičtí a nostalgičtí, takže to Fádo určitě je jakoby výraz jejich duše. Jejich duše. Mě pořád fascinuje ten fakt, že všechna portská projdou tím, tedy ne portem, jak jsme se dozvěděli, ale tím městem u toho. Vždyť portské dostanete všude. Tam musí ta logistika být strašně složitá a musí tam být obrovský mumraj v tom místě. Tam je to úžasný, tam to funguje jakoby způsobem korzování, protože ty doky jsou vedle sebe a každý ten dok má jiné portské víno. Pro ně je to v podstatě taková slavnost jít večer do Vila Nova de Gaia. Oni se na to oblečou a jdou a korzují jakoby po tom břehu toho doura, kde jsou zaparkovány staré vely, to jsou ty jejich lodě. Na těch lodích oni dřív vozili to portské víno, protože já myslím, že jste asi mluvili o tom, jak to vznikalo, že to vzniklo nahoře v douru, pak to jelo jakoby do porta a aby se to neskazilo, tak do toho přilívali kořálku. Navíc je to teda ještě zajímavá věc ta, že ti Portugalci doteď tvrdí, že to portský v podstatě není vůbec jejich, protože je anglický, myslím, že skoro všechny vlastní Angličani. Takže i pro ně je to svým způsobem už něco na způsob oslavy a nedělají to každý den, ale je to mimořádná událost. A akorát ta stará královská společnost Real Compania Velha, která zůstala v portugalských rukou. Ale jinak stát to tam velice přísně, musím říct, hlídá a také to, že se všechny lahve označují svojí vlastní nálepkou, svým vlastním číslem, že to stát tvrdě i z daňových důvodů drží v ruce. Musí to být tedy státní podnik v podstatě. V podstatě ta nebo státem koordinovat. No, nevím, jestli jsme tady už o tom mluvili, tam existuje skutečně úřad na to, který dohlíží na to, aby to portské zůstalo portským, aby to portské, které se vyrábí, bylo opravdu z Portugalska, ale teď jsem nedávno někde narazil na informaci, že byla před několika lety prolomena ta zásada, že veškeré portské musí být odsud a že se ve velkých sudech už dopravuje portské do Anglie, kde se lahvuje, čili že už tahle ta bariéra byla prolomena. Jinak já vám potom doporučím, kdybyste jeli do Porta, tak znám
restauraci, kde je výhled na Porto úžasný a kde právě mají úplně všechny i tady tyhle ty staré ročníky. Já jsem tam byl v jedné takové vinárničce na břehu, teda naproti Villanova, a tam to měl takový Angličan asi 60 leté, měl tam teda obrovský výběr, my jsme tam tenkrát s ním něco točili, mám ještě do dneška s tím fotky a ten nám teda dával opravdu 40 letý porský odevřel, že jo, a bylo to velice příjemný, musím říct, no. A to suché porské, to je suché do té míry, že se dá pít k jídlu a že se dá pít jakoby celý večer a teprve nakonec se dojde k tomu sladkému? Jsem to právě pil na Horním Douru, v létě, kdy bylo strašný horko, tak se do toho dával led, limetka a tonik a bylo to teda senzační, musím říct, ty vyzrálý limetky, které tady vůbec neznáme, že jo, tak to bylo opravdu něco úžasného. Ale teď se to tady prodává, tak je to suchý portský a jako, že bych to pil samotný, to zase mě tak jako neoslovilo, ale jako mixovaný nápoj je to docela chutná. Čili v Portu, v restauraci, když si dám jídlo, dostanu k tomu běžné stolní víno a nakonec si dám portské? Tak portské se pije buď jako aperitiv před jídlem, anebo jako k desertu, sladkému desertu. Ale pod s doutníkem, i když musím říct, že to je pro mě trošku nepochopitelný. Protože pokud má člověk opravdu, já vím, to ničí. No, ty odstíny vychutnat u těch starých portských, že, který už jsou hodně světlý, který ztratili tu barvu tím zráním, tak potom já nevím, jestli ten doutník je to spíš ke koňaku bych viděl doutník, ale k portskýmu. Co mě jakoby na tom Portugalsku jsem se tam naučila, že oni hodně kombinují různé věci, že si užívají ty chutě. Třeba k mušlím prostě zásadně jenom zelené víno. Jakoby si vychytávají třeba značky káv, což větra taky jo, ale jakoby u nás v Česku to není úplně tak klasický, jakože by někdo vyloženě měl rád jednu značku kávy. Třeba. Ještě mi řekněte, projevuje se nějak ta hrdost na tu slavnou minulost, že Brazílie byla součástí Portugalska jeden čas, že měli jednoho krále, jsou tam ty objevitelské cesty, že vlastně jako poměrně malý národ, vlastní světový jazyk, že portugalština je světový jazyk. Projevuje no to určitě, jo. Ale jakoby oni neustále zdůrazňují, že těm Brazilcům neublížili tolik jako Španělé. Tam je neustále ta řevnivost. Jo, Španělská, Portugalská, ne. A neustále zdůrazňují, že Brazílie je mnohem pohodovější země, což taky je, než třeba Peru nebo Chile, nebo no, prostě oni jsou na to hrdí. Jako Brazílie je jejich, jakoby je to de facto jejich. Pane mistříku, vy jste v Portugalsku byl, sice jste tam nežil, ani jste se tam nevdal, ale jaké jsou vaše pocity z toho? Pocity mám velice hluboké, musím říct, a těžko to budu vyjadřovat velmi stručně. Já jsem na jednu stranu cítil, že Portugalsko je mi velmi blízko, Lisabon mě velmi oslovil, velmi mi připomíná starou Prahu, střed Prahy, protože jsou tam také takové kopečky, jako jsou u nás. Vzpomněl jsem si tehdy také, když jsem procházel těmi uličkami, na to strašné zemětřesení někdy v 18. století, které Lisabon téměř zničilo. Pak jsem měl pocity ohromného takového vznesu, když jsem stál u Torre de Belém, právě v Lisabonu na břehu oceánu a uvědomoval jsem si, že odtud vyplouvali ti velcí mořeplavci, kteří objevovali svět, kteří vlastně připravovali půdu pro renesanční objevitelské cesty. A tak jsem se zkoušel vžít do jejich pocitu, když stáli tváří v tvář tomu šírému nekonečnému oceánu, za zády měli rodné město a vyplouvali do neznáma. A cítil jsem hluboký obdiv.